Sapareva Banja je vyhlášeným bulharským lázeňským městem. V jeho středu tryská gejzír o teplotě 103 stupňů. Termálních bazénů je zde několik, jak venkovních, tak i vnitřních. Sapareva Banja leží na úpatí nádherného pohoří Rila a proto neváhejte a v létě vyšplhejte až k 7 rilským jezerům a pak si dopřejte odpočinek v horké lázni. Loutra Agistro leží několik kilometrů za řecko-bulharskou hranicí. Prameny jsou zde svedeny do několika hamámů. Jeden z místních hamámů pochází z roku 950. Léčivé prameny zde byly objeveny už za Alexandra Makedonského. Loutra Volvis, v minulosti nazývané jako Apollónovy lázně, leží na břehu jezera Volvy, nedaleko Tesaloniky. Jezero o rozloze 70 km čtverečních je domovem mnoha druhů ryb i ptáků.